Takže zdar lidi, vítám vás slušně videa. Dneska se zahrám s Squid Game Robloxu. Počkej, jaký jsem číslo? 250. OK. Pohodě. Season 1, season 3. Budu season 3. A nebo season 2. Pak vás pobiju a vystříknete. Normálně já vyhraju. Jaký má číslo 322? Jo, ten nemá číslo. Robotické číslo. Let's go, lidi. Že to už se jdem pušovat. Prosím, ať jsem player. Let's go. Počkej. Push? Pak můžu strkat. Push? Počkej, kde seš? Potom... Počkej, čekej. Počkej, já pušnu přitom. Pojď. Zajímá mě to. Můžu to nějak běhat. Já jsem číslo 444. Posknout zpátky. Asi na co? Nebo jo? Bože, co? Dobrý, jsem tu. Pendulum ve dvou, jo. Tak to jste viděli, kde je tohle. Sorry. Fakt sorry. Úplně sorry. Nebude se tamhle. Tak to dám. Aha, trejna. Kámo. Já bych to rád hodil na tu kartu. Já se to musím nasměrovat. Kámo. Já to tu blbost ještě nehrál. Ty vole, ne. Kámo. Jo. Lidi, takže pojď. Let's go. Gongy, ne. To je nejtěžší, ne. Dobře, já to chápu, nemusíš mi to vysvětlovat. Ne. No, tahle. Zelená. Jo. Let's go. No fakt málo sekund. Jo. O to jsem se ani nedíval.
Co? Ne. No. Kámo, to už nedám, ne. 1 minuta. To klid. Kámo, dělej. Tři, 4, 5. Dal jsem to. Let's go, dal jsem to, chápete to? Já to dám. Neříkám, že budeme bojovat. Kucht smora. Já jsem 444. Ten vyhraje. Ty nevyhraješ. Bajchastý. Tung, sahunela. Abych ho teď strčil do zádu, nebo dolů. On ho spadl, kámo. Pojď, dělej, Pítře. To vyhraju. Prostě to vyhraju, no. No, já jsem spadl dolů. Ať spadne tenhle činčong. Činčong z Skibidi. Když spadnu dolů, tak jsem gay. Já to vyhraju. Cappuccino, assassino, espresso, ora signora. Jak je tam tohle loser? Či co mám? Tak jsem debil. Kamo, ne, mě eliminujou. A počkej. Ale já myslím, že se spavnu na tom políčku. Tak prej něco. Jo, aha. Je tohle konec videa. Čau.